Radostná, už jsem tady dlouho nebyla, takže jsem se těšila, že se zase uvidím s panem Krausem. Nemám. Dělali jsme nějaký rešerše s panem rešeršistou, tak toto se nabízí, ale samozřejmě uvidíme. Pan Kraus umí překvapit. Je, to je dobrá otázka, ale asi bych o tom chvilku přemýšlela. Je, to je dobrý, no nevím. Asi by mě zajímalo, kdo byl jeho nejtěžší host. Co dělá, když se nikdo nedívá. Jestli se rád koupe ve vaně a tak. Ráno jsem neměla trému. Cestou jsem se měla trému a teď už tady nemám trému. Tak uvidíme, co nastane, jestli se to ještě stihne vystřídat do vysílání, do natáčení. Děkuju.